Ahoj BookTube, tady Jana a vítám vás u svého nového videa. A tentokrát to je závěrečná část našeho lednového vlogu, kdy hrajeme bingo a snažíme se úspěšně vykročit do roku 2022. A hned to tak jako dobře odstartovat, začít na té dobré vlně a prostě, aby se nám dařilo celý rok a neměli jsme sklouznout od začátku, tak prostě tak do toho šlapeme už od začátku. Je středa večer. Já už jsem vám jeden update natočila dřív, včera, ale tak hrozně mi to nešlo, že by byla hrozná práce z toho se stříhat něco, co dává smysl. Tak jsem se nakonec rozhodla, že od toho radši odstoupím. Prostě se na to vykašlu a nechám to na jindy a že to snad bude líp. Takže uvidíme, jestli se mi dneska nějakým způsobem podaří vyjádřit nějakou ucelenou myšlenku, která dává aspoň trošku smysl. Dobrá zpráva je, že od té doby, co jsme se neviděli, tak nejenom, že se mi konečně podařilo začít číst Zlatý vlky, který jste viděli už, myslím, že v několika předchozích vlozích, kde se na ně nakonec nikdy nedostalo, ale dokonce se mi dneska už i dočetla, takže vám k tomu můžu něco říct. Tak za prvý bylo to úplně úžasný, 5 hvězdiček z 5, nová srdcovka, skvělý, doufám, že u nás vyjde další díl, jestli ne, tak se pořídím anglicky, protože chci vidět, jak to bude pokračovat, protože prostě jako ty postavy tam miláčkové. Jo? Teď chci vědět, co s nima bude dál. O čem to je? Chtěla jsem vám přečíst anotaci, ale asi jsem líná, takže to tak jenom jako shrnu. Kromě toho ta anotace jako nemá úplně pravdu, protože anotace se tváří, že ta hlavní postava si dá jako dohromady skupinku prostě nějakých parťáků, aby něco jako zařídili, ale ne, protože ta skupinka už je dávno sehraná a už takhle jako fungují dlouho. Je to přirovnávaný tady vzadu k 6 vranám a k šifře mistra Leonarda. A oboje docela jakoby odpovídá. V čem to je jako šifra mistra Leonarda? To, že oni se hodně za nějakým artefaktem, ale aby ho našli, tak vždycky musí jako prostě vyluštit nějakou hádanku, nějakou stopu, prostě kód, protože to není tak úplně jednoznačný, takže jako nad tím musí hodně pátrat. A v čem to je podobně jako 6 vran, tak zaprvé Janke dal fantazy. I když myslím si, že stejně jako v 6 vranách, tak ty postavy se prostě čtou jako starší, než na papíře jsou. Jo? Jakože si klidně můžete představit jako dospěláky a pořád vám to úplně normálně zapadá, protože se nechovají prostě jako nějaký jako ohrománama poblázněný puberťáci. Oproti 6 vranám, který mě vždycky přišlo tak jako ponurý, temný a tak, tak tady to je jako hodně barevný, jásavý, prostě esteticky jako příjemný, protože se to odehrává v Paříži v roce 1889, to znamená La Belle Époque. A prostě zrovna má začínat světová výstava, takže už je postavená Eiffelovka a prostě je to tam hodně cizokrajný, protože se tam jako sjeli lidi z celého světa a všechny to hrozně zajímá. Podle mě se tady kouzlí mnohem víc než v 6 vranách, nebo mě to tak aspoň jako přišlo, že prostě ta prezence jako různých magických předmětů a to, co oni jako dokážou si připravit, protože mají některé ty jako magické schopnosti, tak si myslím, že tady jako víc než u 6 vran, kde prostě jo, jsou Grishy, ale jinak všichni ostatní jsou normální, tak tady taky některé postavy jsou jenom chytrý a některé mají i tady ty speciální schopnosti. Ale takže i tady to jako, jestli vás baví takový ten jako fakt propracovaný magický svět, tak jako tady to je. Mě to tak úplně jako nebere, ale ani mi to nevadí. Pro mě byly důležitý postavy a ty byly prostě úplně úžasný. Takže jedna postava je cukrářka a dělá dorty. Kromě toho, že teda exotická tanečnice, kde ale vždycky jako vystupuje pod maskou, takže nikdo neví, jak vypadá, tak v civilu prostě peče dorty. A další postava je zahradník, který jako vytváří magické zahrady. A je to prostě celý takový jako hrozně skvělý a milý. Ale zároveň je to i hrozně napínavý a fakt tam jde jako o hodně v těch knížkách, nebo v téhle knížce teda minimálně. Takže jako rozhodně můžu doporučit. Pak je tam ještě jedna postava, která nepatří do té jako hlavní pětice. A nejdřív vypadá jako záporňák. Ale myslím si, že to ani není spoiler, když vám řeknu, že to je prostě taky hrozný miláček. A ono prostě pak vždycky, jako když o něm někde čtete, tak prostě on by k němu hrozně rád patřil a vždycky se tak ptá, jakože tak už jsme kamarádi.
A mě, ne, my spolu jenom prostě jako máme tady ten jeden projekt a jinak nazdar. A on vždycky jenom, ale já bych s váma chtěl být kamarád. A já vždycky jenom, Ježíš, abych tě tak objala. Prostě miláček, no. Takže zlatý vlci, bezvadný. Skvělý. Bavilo mě to. Ten konec mě teda dneska trošku jako dosekal, pak jsem to chvilku rozdechávala, protože jsem myslela, jako, že by to mohlo skončit jako jinak, ale no. Ale neskončilo to cliffhangerem, jakože tady ten jeden příběh je zakončený, dopadlo to, jak to dopadlo, a pak úplně poslední mini kapitolka do toho zase jako hodila vidle a jenom, ne, to není možný, to musí být nějaký omyl a teďka potřebuji druhý díl, protože prostě jako jsme se dozvěděli něco, jako s čím se pak nepočítalo. No. A tím jsem si odškrtla nějaký věci v Bingu. Rozhodně jsem si odškrtla bestseller a na to jsem se přece těšila. Takže Bingo už vypadá takhle, celkem jako plně. A říkala jsem si, co bych jako mohla číst dál. A tak jsem se tak jako zahleděla do své knihovny a říkala jsem si, tak teďka jsem četla jako Zlatý vlky. Mimochodem jako název té knížky mi dal jako trošku smysl asi tak na straně 350 z těch 378, kdy jako poprvé prostě tam byl nějaký Zlatý vlk aspoň jako zmíněný. Do té doby prostě ani prd, takže jako vůbec nevím, proč se to jmenuje takhle. Možná mi tam něco uniklo, ale jako OK, takže hele, jděte s příběhem a prostě proč se to tak jmenuje, o tom asi jako nemá úplně smysl přemýšlet, pak se to dozvíte, ale jako stejně vlastně nevím proč. No a tehdy jsem koukala do knihovny, tak to si říkám, tak přečetla jsem Zelenou knížku o vlcích. A já tady mám jako další Zelenou knížku o vlcích, tak jako, že bych jako zůstala aspoň jako tématická tady u toho vlogu. A šáhla jsem po Řekni vlkům, že jsem doma. A tady to by mi mělo v Bingu splnit políčka žánr, který obvykle nečtu a má to vysoké hodnocení, protože na Goodreads to má přes 4 hvězdičky, tak to znamená, že už by to jako měla být pecka. A žánr, který obvykle nečtu, že by to mělo být smutný. Když si přečtu jenom ten canc tady úplně nahoře, tak působivý a dojemný příběh o smutku a dvou osamělých lidech, kteří znovu objeví lásku i radost ze života. To je prostě přesně to, co jakoby, já nečtu, protože já nechci číst smutné knížky, ale prostě kdysi dávno jsem někomu zase skočila prostě na jako jeho básnění o tom, jak to je úžasný a skvělý a dokonalý a pak jsem na to natrefila v levných knihách, tak jsem to samozřejmě musela mít, když to tak jako skvělý a vlastně se mi to nikdy nechtělo číst a mám to tady zase roky. Takže teďka konečně bych se mohla pustit té do smutné knížky, která určitě jako bude úžasná, ale prostě no. Věřím tomu. Jako fakt věřím, že se mi to bude líbit. Akorát prostě smutný knížky já nepotřebuju. No. Tak s tím teďka asi jako začnu. A tady to by mohl být konec úvodu tady toho videa, doufám. Tak, je pátek večer. Řekni vlkům, že jsem doma. Jsem přečetla ještě včera, takže mi to trvalo asi den a půl. Celých těch 400 stránek. A co bych vám k tomu tak jako řekla? Možná nejdřív jako o čem to je. Je to 14-letý June, která se zrovna tak jako odcizila se svojí starší sestrou, úplně si nerozumějí najednou, když prostě vždycky, když byli menší, tak si spolu hráli a vystačili si a tak. A její nejlepší kamarád je její strejda, umělec, malíř, který ale umírá na AIDS. Odehrává se to v 80. letech, takže prostě AIDS je něco úplně novýho, nikdo tomu pořádně nerozumí, všichni se toho hrozně bojejí a samozřejmě je to hrozný stigma. No a celá ta knížka je o tom, jak prostě ona truchlí, vzpomíná na něj a pak zjistí, že vlastně strejda měl i jako přítele a i když nejdřív jako přítel, samozřejmě největší zloduch na světě, protože strejdu určitě nakazil a prostě nikdy se o něm nemluvilo, prostě jako totální tabu, že jako vůbec tady ten životní styl, jako jejich strejda provozoval, tak se s tady tím přítelem začne jako víc setkávat a vlastně poznává svého strýce ještě jako trošku víc. To je tak asi celý. Takže je to pěkný, hrozně dobře se to čte, je to smutný a
To je tak asi jako všechno. Já jsem si k tomu vybrala tady tu skvělou záložku, protože jako když strýc byl malíř, tak jakože s malířskou paletou. Ale jak vidíte, tak už jsem úplně prázdná, protože já jsem jako neměla potřebu jako si z toho cokoliv jako něco vypisovat. Jako abych se napsala na záložku, je to smutný, to mi jako přišlo zbytečný. Vlastně to se mnou vůbec nic jako nedělalo. Občas jsem byla trošku otrávená z té jako nespravedlivosti samozřejmě, ale tak jako to chápete zase postoj těch lidí, proč to tak bylo. A tak, no. Hele, jako půjde to pryč z domů, protože ve mně to absolutně nic jako nezanechalo, ale jsem ráda, že jsem to konečně přečetla, že jako vím prostě, o čem všichni tak jako básnili. Já prostě ten na ten typ knížek evidentně nejsem. Já jako nepotřebuju prostě smutnit kvůli knížce. Aspoň ne takhle, když to jako prvoplánový. A tím bych to asi jako ukončila. No, tak. V Bingu mi to vyplnilo té další dvě políčka, což bylo žánr, který obvykle nečtu a má to vysoké hodnocení. Takže jsme na tom teďka takhle. A myslím si, že už jako vybarvím jenom jedno políčko a to bude doporučení od kamaráda. A to bych ještě jako mohla stihnout a tím asi končíme. A vybrala jsem si Krvavý pomeranč, který hrozně moc chválila počmaraná čtenářka a dala mi ho k Vánocům. Takže když ho tady mám, a je to relativně krátký, má to asi 300 stránek, takže bych to jako stihnout měla. A doufám, že se mi to bude líbit. Trošku se bojím toho, že ta hlavní postava chlastá, což jako já nemám ráda, to jako, to se o mě ví, že jo. Ale jako, když Lenka říká, že to je skvělý, tak to určitě bude skvělý a tady přesto se přenesu. A když jsme tady takhle spolu, tak bychom si mohli udělat takový jako větší bookhaul. Protože samozřejmě sice jako Jenička má nějaký předsevzetí tady na ten rok a má svůj zajetý systém, který jí funguje. Ale teďka zase na mě na internetu vykoukly různé slevy a to za prvý v Dobrovském pro členy klubu 20% na vše a na BookTuku 20% na vše, tak jsem se tak jako koukla na ty knížky, které já mám na tom seznamu, co bych si jako chtěla pořídit. A nakonec to dopadlo ještě mnohem hůř, než jsem si jako myslela. Takže se na to asi rovnou podíváme. V prvním vlogu jsem vám ukazovala Leviatan se probouzí a jak to bylo skvělý a úžasný. A protože jsem druhý díl, tak jsem si pořídila v Dobrovském druhý díl. To byla jediná knížka, pro kterou jsem tam šla. Úplně to tak jako nedopadlo, ale když jsme teda jako tady u Leviatana a tady Kalibánové války, tak na BookTuku měli i třetí díl a měli na něj 35% slevu. Ještě před tu 20% na vše, takže jsem si to pro jistotu koupila, že jo? Takže mám teďka jako tři díly. Z těch asi osmi. Jo, ale zase jako nekoupila jsem si všechny, jo? Jako mírněně. Takže to máme. No, ale když jsem byla v Dobrovském, v tom sci-fi oddělení, tak tam byl úplně hrozně bezvadný prodavač, který byl tedy jako nadšený z toho, že někdo kupuje druhý díl jeho oblíbené série, takže jsme se začali bavit. A bavili jsme se tak dlouho, až mi tak nějak jako velmi nenásilně vnutil další dvě knížky, protože jako on mi toho navrhoval spoustu, ale jsem říkala, já nebudu začínat žádný další série, protože už jich mám jako rozečtených až moc. Takže mi doporučil něco, co jako není série. A zrovna obě ty knížky jako byly v akci za 50 korun každá, takže jsem si řekla tak, OK, jemu udělá radost, že jako dám na jeho radu. Třeba to fakt jako bude dobrý, protože on je obě četl a hrozně je chválil. Takže úplně neplánovaně tady mám ještě Adepta od Adama Přechrsty. Polák. A pak tady mám Cyberpunk od Andřeje Zemjanského, taky Polák. Jsou knížky, o kterých jsem zatím v životě neslyšela, ale je to proto, že sleduju hlavně anglicky mluvící BookTube a tam samozřejmě jako Poláky neřeší, že jo? Ale když jako on říkal, že by to mělo být dobrý, tak snad. Tady to je počátek 20. století a tady to je někde jako v budoucnosti. Takže jako úplně neplánovaně. Možná to byla trošku chyba, ale jako OK. Takže to už jako máme čtyři sci-fi knížky, které mi přibyly do knihovny. A pak jsem se ještě na BookTuku jako přihodila něco do košíku. A to je Odkud possibly go wrong. A
The Long and Short of It. Tady to je sbírka povídek k tady tomu seriálu. A to je pokračování jedné pohromy za druhou. Protože tady ty dvě tam taky každou měly za 35% dolů. A já jsem stejně věděla, že jako tady tu sérii si budu postupně dokupovat, tak jakože proč ne. A taky ta půjde nahoru do poličky, vám ukážu. Jo, krásně se mi to tam bude hodit, aby mi to tam vyrovnalo tu díru, co tam mám. Jako jo, přečetla jsem zatím jenom 3 díly z těch 5, co jsem měla, tak teďka mám 6 a povídky. Ale jako... No a to je cestování v čase, takže v podstatě jako taky sci-fi, takže jako mě dneska přebylo 6 sci-fi knih. I když já se pořád jako nepočítám úplně za sci-fi čtenáře, tak se to tak nějak jako stalo. No a možná, když jsme jako u těch přírůstků do knihovny, tak vám ještě ukážu něco, co jsem si koupila minulý týden. A to teda není knížka, to je dekorace, ale vy ji nikdy neuvidíte, protože přesně na té police, kterou jsem vám teďka ukazovala. A je to Daniel Russo z Cobra Kai. To jsem prostě jako musela mít a hrozně mě těší, že ho udělali tak, že tady má levácký postoj, to znamená, jako, že to jsem úplně já. A na zádech má logo Miyagi-Do. Takže to jsem se tak jako udělala radost ten týden, kdy jsem musela sedět doma. A protože sousedí vrtají, tak zbytek vám zase povím někdy příště. Takže od té doby, co jsme se neviděli, tak jsem ustřihla kytku, tuhle, takže už se mi neplazí po gauči. Ustřihla jsem si vlasy, protože už to bylo moc dlouhý. Taky jsem se nabarvila, kdybyste si jako náhodou chtěli všimnout. Zlomila jsem si nohu na tripodu, kterou jsem slepila vteřinovým lepidlem. Takže pokud se v průběhu natáčení jako najednou zřítíte, tak víte proč. Tak jako, jo? A taky jsem dočetla krvavý pomeranč, což je asi to jako nejdůležitější. Takže, krvavý pomeranč je výborná knížka, pokud se chcete cítit morálně na výši, nebo pokud máte potřebu někoho hrozně nenávidět, protože tady těch adeptů je hned několik. A o čem to je? Hlavní postava, právnička, hrozně chlastá, má kvůli tomu problémy s manželem, v rodině a tak. Ale zároveň jakoby v práci normálně funguje, ona vlastně vždycky chodí chlastat s kolegama, jo? Je to pro ně prostě takový, jakože jak vypnout po práci, protože ta práce je stresová a tak, a ona prostě nezná míru a vždycky se prostě spí úplně pod obraz. Na druhou stranu, jako, když nepije, tak ona nemá nějaké abstinenční příznaky, takže je to fakt jenom jakoby její rozhodnutí se prostě ožrat jak doga. Navíc spí s kolegou, což jako taky úplně nechápu, protože ten sex, podle toho, jak je popisovaný, tak stojí celkem za hovno, takže jako nevím, jako proč jí to stojí za to. A my se s ní vlastně setkáváme v momentě, kdy ona dostává na starosti svůj první případ vraždy jako obhájkyně. A snaží se prostě zjistit, proč to ta paní udělala, protože ona hned říká, sice se to vůbec nepamatuju, ale jak udělala jsem to, přiznávám se, prostě jako jo, určitě se to tak stalo. A naše právnička říká, no jo, ale my fakt potřebujeme vědět, jako co se stalo, protože třeba tam jsou nějaké polehčující okolnosti a třeba by to nemusela být vražda, ale zabití a tak, takže jako bychom potřebovali se o tom dozvědět víc. A od toho se celý ten příběh odehrává. Tady to je psychologický thriller, jako nečekejte tam nějaký úplně jako zásadní zvraty, kdy prostě říkáte, oh, Ježišmarja, jako je tam pár překvapivých okamžiků, ale je to spíš postavený na tom, že vy tam prostě vidíte všechny ty varovné signály dřív než ta hlavní hrdinka. Bylo to dobrý, pro mě to teda nebylo nic jako úplně jakože wow, ale jsem ráda, že jsem si to přečetla. No, tak to bylo tady ke krvavému pomeranči. A pak jsem si říkala, že mám ještě trošku času, a i když už jsem jako neplánovala číst něco dalšího, a už jsem tak spíš jako koukala do knihovny, co teda jako začnu, tak mě napadlo, že tam máme v Bingu ještě políčko non-fiction. A zároveň už jsem si předtím několikrát vytáhla knížku, kterou bych si jako chtěla přečíst, protože už mi tady leží opět klasicky roky. A to je Komiksová historie světa, první díl. Mám ještě 3. díl, 2. mi chybí. Ale tak to se nedá nic dělat, mám dost levných knih a prostě 2. tam nebyla. A první díl je teda od jako vzniku vesmíru, velký třesk, formování planet,
Pak prostě vývoj života na Zemi, dinosauři, pračlověci a pak prostě postupně jakoby nástup civilizace, takže je tam něco v Egyptu, něco v Izraelitech, teďka jsem v Řecku. Ještě to nemám úplně dočtený, ale jako dneska to určitě jako odbouchnu. A jako jo, dobrý, ale ono, jak je to takhle prostě hrozně zhuštěný, tak jakmile už tam jako nastoupí civilizace, tak to je prostě jedno jméno za druhým a já vůbec nejsem schopná jako pobrat něco z toho a zapamatovat si. V podstatě pokud jsem to nevěděla předtím, tak se to prostě nezapamatuju. Navíc nevím úplně, pro koho to je určený, protože se tam často jako mluví o sexu a jsou tam takový vtípky vyloženě pro dospělí, ale jinak je to zase jako docela jakože základní, takže nevím, jestli bych to dala dětem a zase jako pro dospělí jako... Jak to vypadá vevnitř, je to jenom černobílý a takhle jsou tam prostě jako obrázky. Jo, jakože není to nějaký jako super vele umělecký dílo. Ale jako je to pěkný, jo. A tím teda leden zakončím. Už vám asi nebudu říkat, že jsem to dočetla, protože stejně jakoby tady jako k tomu něco vyvodit. Takže tady to je konec našeho měsíce úspěšného vykročení do roku 2022. Doufám, že vás to bavilo. Jestli jste se zapojili, tak doufám, že jako jste si to užili. Já jsem sledovala na Instagramu všechny, co jako nás tagovali, tak jsem vždycky jako se radovala, jak vám to moc pěkně jde a jak jste šikovní. A myslím si, že jako nechci jen slibovat, ale v březnu bychom mohli udělat další bingo, pokud budeme mít nějaký dobrý nápad. Jako nechceme to úplně tlačit na sílu, jenom proto, aby bylo bingo. Ale třeba něco vymyslíme. No a to je pro teď všechno. Takže díky za pozornost, mějte se hezky a zase někdy. Čau.